Ahoj, já vás zdravím u naší hororovky, série hororovka. Jsem tu víte, doufám, že víte, co to je. Je to taková lítající prostě hlava. Teda, prostě lítající hlava, no. Tady máme sbírat toto. Mně se zatím nepodařilo ani jednou dostat nahoru. Teda nahoru. Prostě dolů ani nahoru. Prostě já jsem zjistil, že třeba ten lustr může být prokletý, jakoby, že jí to ukáže, kde jsme. Tohle může být taky, tohle taky. Tohle asi určitě. Jo, a ta mapa tak nám ukáže, kde se může objevit ta pas, takže tady. Jako kde jsme, tak je tady ta telka, to jsou taky. A ty hodiny taky. Takže je to fakt nepříjemný, když to začne se dělat. Já nevím teď, kde je ta teda. Máš pocit? Nice. No nic, přečíst. Oko. Co vezme do rohu a podíváme se, kde je. Ono jde dolů, vidíte? Jak se to klepe ta váza? To je jako znamená, že... Teďka, co to znamená teď? Já to boju. Tak jo. Doufám, že není blízko. Přeběhneme z první místnosti do druhé. Už se tady... To je panvička. To někde může být. Že ona vidí světla. Že byla tady. Jde si tady ani za sebou vzal baterku. To hodí. Trošku stíníme. Strašně hnusný ksich. Ne, ono už jde. Jedla. Pacílko. Neboj, co stalo? Jdeme zase zpátky. Dívám se, kde je. Je ve sklepě. A teď jde zpátky. Takže asi jsme se teď uvězněni dole. Takže nahoru už se ani dolů se nedostaneme. To už jde zase. Aspoň kdyby nespívala. Ty vole, židle má party hard. Já jsem tady připostraný, jo, ona si tady tancuje. Tak jo. Moment. Minule, když jsem to hrál, tak jsem se nebál, protože když jsem se na ní podíval, tak to bylo docela vtipný. Takže věřím, že když tam půjdeme zase, takže si ji fakt bát nebudu, protože když se na ní podívám, tak mi to přijde strašně vtipný, jak vypadá. Jediný lítající ksich. Ale teď je problém. Nedostaneme se ani nahoru, ani dolů. Co to je? To je kámen? To není kámen, to jsou nějaký žížely. Je tady zase sedlička. Židlo mám zase party. No, normální židle. Jdeme za ní? Jo, jdeme jí pozdravit.
A jde do vlogu. Jej, madam. Děti, pojďte do vlogu. No, že je dole. Viděli jste ji? Takovou vtipnou holku. Jo, vím, kde se spavnuje. Já jsem lhal, když jsem... Ne, já jsem to video nedal. Jsem tam lhal. Tak ani nebyla ve videu. Žinka. Tak si vlastně. Budeme frajeři. Máme botičku, hezky vrátíme. Přišel nějaký další chlapík, aby se měl jako vždyť tady po otevírání, aby jsem nešel zbytečně. Tak jo, ona lítá takhle nahoru a dolů, zase tady prolétne to nahoře, jde dolů, potom tady to trošku prohlídne. Už, the door open. Run! Run! Co to bylo? Room! Jo. Jo, a teď tam byla tam, kde se... No, tady se spavnula, jako jste viděli. Pytlík. Tam je nejvíc pytlíků. Tam nahoře. I dole. A on je leprostřed asi. Jdeme tady. Tak se začne všechno to. Fuj. Když slyšíme její hlas, tak se podívám na kolečko. Když bude co nejvíc aktivnější, rychlejší. No, si krásně proletuje nahoře, my jsme tady bojíme. Doufám, že se nemůj potup. Už jsme... Tyhle, ta židlo mě začíná pomalu srát. Zase někdo vařil wafle tam. Tak jo. I vajíčko. No, tak asi budeme muset jít dolů nebo nahoru. Pytel. Já nechápu, k čemu jsem ten chlapík šel. Kvůli prachům tady všichni jsou závislí. Nebo kvůli tí asi botě. Jasně. Značková bota. Musím mít. Všichni. Jdeme jí pozdravit. Ok, nebudeme jí zdravit. No vidíte, já jsem prostě říkal, že se nedostaneme prostě ani nahoru, ani dolů. Možná, kdyby tady měl někdo korunkáčím, tak jo. Tak já ji budu pozdravit, prostě já se musím na ní podívat, no. Prostě jsem ji dlouho neviděl, dlouho jsem to nehrál. Ok, nebudu to dělat. Zavři. Je, dávaj. Smysl. Tak už nedávaj, no. Zapni elektriku. Fungujte se, jo. Asi vím proč. Jo, už dávaj zase smysl. Kam šla ta délka? Tak už nedávej, no. To je strašný. To je strašně nízký strop, tyhle tady děta. Nechápu, jak tady někdo mohl spát. Dávej si slib. Tyhle to. No, televize má taky party, my máme nasráno v kalhotách, ale nějak tady si party. Tak zapni elektriku, no.
Já nevím, jestli je teď nahoře nebo dole, jo. To největší prům. No asi tady. Jo. Jak máš mlko? Viděli jste to? Je tady nějaký zkusím dobrý. Pa. Aha. Není tady. Když půjdu tam, počkej, jak by... Ty vole, ona mě ani nenechá to podpora se podívat, jak dlouho nehrála. Já, dobrý. Tak jdeme pozdravit naposledy do vlogu. Prostě. Není smutný. Jste ji viděli. Ej! Myslím, že máš jít nahoru. Hovno. Holu. Utíkat. Tady by měl. Dobrý. Je okej. Nevím, jak jsem se sem dostal. Jsme bublí. No tady je. Já se odsud nemůžu dostat. Dobrý. Mám schopný. To se nedostane. Tak no. A on... Tak netrsá. Netrsáme. Protože... Nemáme nikoho. Kávo tak. No. A oni se tady všichni tancují. Se bojím. To by pravdu řekl. Počkej, tak je musíme pozdravit. Prostě máme to všichni vidět. Peci! A co ty chlapy nemyslí? Tamhle je... Bunger. No co to je? To jsou dveře, ale potřebuješ... Jo, dveře. No hele, to jsou fakt dveře. Potřebuji klíč. Máš jeden klíč, ale... Míš. Oko. Oko. No, ona jde dolů. Já doufám, že jste si toto video pozřeli. A uviděli. Doufám, že jste viděli krásnici. Je to sexy. A tak se uvidíme možná u další hororovky. Se stáhnu, možná bude srandu. A děkuji, že jste si to pak sledli. Bylo to prostě srandovní. No tak ahoj.